Ahoj lidi, dneska si uděláme takový fitness karbonátky, proč jako utrácet za fresh balení, že jo, když si můžete udělat kvalitní karbuše z kvalitního masa a ovesných vloček. Takže první si nameleme 50 až 100 gramů vloček, úplně najemno. Potom si nakrájíme zadního vězí na kostky, aby se nám to lépe mixovalo. Rozmixujeme na mleté maso, pak tam hodíme asi tak 3 stroužky česneku, 2 šalotky nebo cibule, to je jedno. To, co máte po ruce, zase rozmixujeme a přidáme to tam. Potom přidáme asi tak 3 vajíčka, kdo chce být velký dietář, tak si vyhodí žloutky, ale aby nám to vůbec nějak drželo pohromadě. Kapneme tam trošku olivového oleje, taky trošku sojové omáčky. No a dochutíte, to nechám na vás, já jsem použil trošku mletého chili, curry a černého pepře. Všechno to důkladně promícháme a směs na karbonátky máme hotovou. No a teď je dobrý si namočit ruce do studené vody, aby se nám to lépe tvarovalo. Rukama vytvarujeme karboše a dáme je na pánev. Můžete si to udělat i na pánvičce nebo v horkovzdušné troubě. Já mám kombinovanou mikrovlnu s pečením, takže to necháme péct asi tak 10 až 12 minut, aby to zase nebylo moc přesušený. No a fitness karbonátky jsou na světě, takže si k tomu dejte nějakou čerstvou zeleninku. Ovesné vločky tam máte, takže přílohu už nemusíte a dobrou chuť, doufám, že vám to bude chutnat. Já jsem Johnny Valda a někdy zase u fitness vaření.